Jedna věta, která je velmi spolehlivým indikátorem toho, že máš v oblasti balení žen a holek a v oblasti vztahů před sebou ještě hodně práce. Že zkrátka zatím ještě nejsi alfa chlapem, který by byl úplně sebevědomý, uvolněný, nezávislý na výsledku a který by měl hlavně mentalitu hojnosti. To znamená, že ženy v jeho životě nepředstavují nějaký zásadně speciální fenomén a že jich má zkrátka v životě hodně. Jak ta věta zní? Asi nějak takhle v různých verzích. Jak ji dostanu zpátky? Prosím, poraďte mi, jak ji získám zpět. Chlapi, sledující lovcova deníku, moji fanoušci, mi pravidelně zasílají dotazy tohoto typu v různých kontextech samozřejmě. Jeden z nejčastějších kontextů je, měl jsem vztah s holkou, ona byla parádní, no ale nakonec jsme se rozešli, něčím jsem ji naštval, nebo prostě se rozhodla mě opustit a rozešli jsme se. Jak ji získám zpátky? Ale další z možných kontextů je třeba balím holku, je velmi atraktivní, všechno to šlo dobře, jako po másle, už jsem se viděl u ní v posteli, nebo jsem ji viděl u sebe nahou v posteli a najednou jsem ji něčím naštval, něčím jsem to podělal, ona se naštvala a přerušila se mnou Kontakt. Prosím, poraďte mi, jak ji získám zpět. Jdeme si tady tuhle větu trochu rozebrat. Co pro tebe znamená, když si ji opakovaně říkáš, nebo se ti opakuje v hlavě? Jinak na tohle je lovců denní, který ti přináší užitečné rady, typy a informace, mimo jiné na to téma, jak být v životě alfa chlap. Nejlépe nový alfa chlap lovec, který žije zajímavý, autentický život, má skvělý vztahy se ženskýma a má krásný, dlouhodobě spokojený vztahy, který mu z 99% přináší do života radost a potěšení, nikoli v traumata, dramata a podobný negativní elementy. Hoj tam palec nahoru a samozřejmě klikně na odebírat, pokud ještě ne debíráš, lovců deník, ať ti neuteče žádný další video ohledně chlapského seberozvoje. Hned úvodem chci říct, že pokud se ti v hlavě opakovaně honí tato otázka, jak ji získám zpět, jak dostanu zpátky do života tu jednu výjimečnou ženu jednorožce, bez které už nikdy nebudu šťastný, tak se nemusíš za nic stydět. Hold, naprostá většina z nás se nenarodila jako sebevědomí alfa musíme se tam dopracovat pomocí seberozvoje a pomocí rád zkušenější autorů a kámošů. Od toho je tady lovců deník. Na druhou stranu ber to jako takovou spolehlivou diagnostiku toho, že zkrátka v oblasti balení vztahu a v oblasti randění nejsi ještě tam, kde bys měl být, aby si žil opravdu spokojený, autentický život. Jak zní ideální odpověď tady na tuhletu magickou otázku? Jak ji získám zpět? Sadil bych klidně nějaký prachy, že téměř snad 100% chlapů, kteří tuto otázku kladou, si představují nějaký kouzelný návod, nějakou kouzelnou formuli, jak tuto ženu získají zkrátka zpátky. Byli by nejradši, kdybych já k ním přišel a řekl jim, hele, tady mám speciální nápoj kouzelný, vyrobil jsem to z rohu jednorožce rozdrceného, z tygřích varlat, z kosmických čmeláků a z prostaty mexických Uhrančivý žáby z jižní Sri Lanky, hodí to do pití té holce a ona se do tebe zamiluje a bude s tebou zase chtít být. Vrátí se k tobě zpátky. Haleluja! Je to opravdu ideální reakce a odpověď na tuto otázku? Samozřejmě, že ne, je to úplná blbost. Hned ti vysvětlím, proč. Představ si, že opravdu by se něco takového stalo, já bych ti dal kouzelný nápoj a tato holka by se k tobě vrátila a trávili byste spolu ve vztahu další týdny, měsíce, možná roky. Co by se postupem času stalo? Tvoje emocionální vazba, tvoje emocionální závislost na této ženě neboli holky týda by se s velkou pravděpodobností prohlubovala. Trávili byste spolu více času, ty by si do vašeho vztahu investoval své emoce, energii, čas, peníze pravděpodobně. Čím více je těchto zdrojů bys do této holky investoval, tím by se prohlubovala daná emocionální závislost na dané ženě. A jak už jsem na lovcově deníku mnohokrát řekl, tak holky týda neboli emocionální závislost na jediné ženě, to je mor dnešních chlapů. Nebezpečí číslo jedna pro každého moderního chlapa. Jakmile máš holky týru, tak všechno v tvém životě jde do kopru. Od tvý fyzické kondice, po psychickou kondici a samozřejmě taky výkon v zaměstnání, při studiu a celkově životní spokojenost. Chlapy opravdu vidí svůj život totálně v troskách po té, co mají třeba několik týdnů, měsíců, nedej bože, let holky týdnu. Představme si tady, že daný vztah s holkou by pokračoval, jenže stejně by nakonec bohužel dospěl ke svému konci. A tady se nenech mýlit: buď racionální chlap a podívej se například na statistiky. V dnešní době ženy iniciují. 70 až 80 rozchodů a rozvodů. Daná holka by si řekla, že už ji prostě nebavíš, nebo že našla třeba atraktivnějšího chlapa a tak dále a tak dále, z nějakého důvodu by se s tebou rozešla. To znamená, ty by si předtím získal zpět, ale kde bys byl v danou situaci, opět jak jinak v prdeli. Holky týda by tě totálně drtila a opět bys přede mnou klečel na kolenou a prosil o ten kouzelný nápoj, aby si opět získal zpět. To je celkem zoufalá situace, co říkáš? Jak tedy zní mnohem lepší, mnohem univerzálnější a mnohem zdravější odpověď na dotaz typu, jaký získám zpět? Za prvý odpověď je Ber to jako diagnózu toho, že nejsi v oblasti vztahu ještě tam, kde bys měl být. Za druhý, začni na sobě makat a začni se posouvat dál. Jednak pomocí vzdělávání se, třeba toho, že sleduješ lovců deník, a samozřejmě potom taky toho, že poznatky, který načerpáš třeba tady na lovcové deníku nebo z mých knih, E-knih a kurzů, lovců v trénink, taky použiješ a implementuješ v praxi. To je velmi důležitý krok. V tuhle chvíli se podělím o svůj osobní přístup, o svoje osobní zážitky. Jak se konkrétně individuálně cítím já, pokud nějaká žena odejde z mého života? Já v dnešní době navazuju a udržu dlouhodobě funkční, spokojené, otevřené vztahy s několika atraktivními ženami. Ty vztahy mi přinášejí do života z naprosté většiny, z 95 a více procent, zkrátka to pozitivní, potom případně to neutrální a toho špatného třeba drama je tam opravdu velmi, velmi málo. Ale samozřejmě nepopírám, že občas nastane situace, kdy nějaká žena třeba zmizí z mého života. Může se jednat třeba o kamarádku z Benefity, milenku v otevřeném vztahu nebo třeba přítelkyni v otevřeném vztahu na té nižší úrovni. Může se mi taky stát, že třeba holka, se kterou komunikuju a kterou třeba svádím, tak jednoduše zmizí z mého života. Třeba mě od Mít ne. Myslíš si, že někde píšu velmi horečně jiným koučům, nebo se mi neustále honí v hlavě otázka, jak ji získám zpět? Samozřejmě, že ne. Možná v ten daný moment to není úplně nejšťastnější chvíle mého života, kdy ona mi oznámí: Hele, Michale, nazdár, uvidíme se někdy třeba v příštím životě nebo na jiný planetě a tak dále. Není to asi úplně nejšťastnější moment, ale jinak se pousměju, pokrčím rameny, jsem naprosto uvolněný a řeknu si výborně, fajn, nedá se nic dělat. Daná holka s velkou pravděpodobností akorát uvolnila místo v mém životě jiné, pravděpodobně ještě atraktivnější a zajímavější ženě. Případně pokud se třeba dnes večer neuvidíme, skvělý, mám alespoň více času a více prostoru pro práci na své životní misi. Toto je podle mého pevného přesvědčení mindset, který je mnohem, mnohem zdravější, nežli ono neustále opakování té magické věty, jak ji pro boha získám zpět a jak jak budu zase v životě šťastný. Měl jsem toto sebevědomí, tuto uvolněnost, tuto nezávislost na výsledku, tuto mentalitu hojnosti vždycky? Narodil jsem se už takový? No jasně, že ne. Před mnoha lety jsem zažíval podobné pocity jako kluci na lovcově deníku, co kladou tuto otázku a proto jsem schopen vžít se do jejich role. Cítím ty nepříjemné emoce, ten zmatek, co máš v hlavě, to, že se nemůžeš soustředit na další důležitý věci ve svém životě a tvůj život zkrátka chátrá a jde do kopru. A z toho důvodu jsem právě přesvědčen, že je potřeba toto řešit a je potřeba k tomu přistupovat racionálně a funkčně. Jaký jsou nejlepší metody, nejlepší způsoby, jak se dostat z mentality nedostatku k mentalitě hojnosti? Za prvý měj v životě životní misi, zejména pokud jsi starší 30 let. Více informací ohledně životní mise nechávám ve videu v ičku. Je tomu věnovaný celý komplexní video a kapitola na www.lovcudeník.cz Dalším velmi důležitým krokem je buď ve fyzické kondici, Otužuj se, pravidelně medituj a cvič minimálně jednou za 48 hodin. Chlapi, co jsou v dobré fyzické kondici, mají nižší pravděpodobnost, že skončí v holky týdě. No a poté samozřejmě velmi důležitý krok, zlepši svou game neboli svou schopnost svádět ženy a přivádět si atraktivní ženy do života. Posléze, až se s tebou nějaká žena rozejde příště a nenech se mílit, v dnešní době ženy rády opouštějí muže, statistiky to dokazují a s velkou pravděpodobností v životě v budoucnu zažiješ ještě nějaké rozchody, nedej bože, rozvody. No tak, až se to stane, tak nebudeš zničený, ale budeš se cítit uvolněně, protože budeš pevně věřit ve svou schopnost přivést si do života ještě lepší, hezčí, atraktivnější a vhodnější ženu, se kterou s velkou pravděpodobností budeš ještě šťastnější než s tou předcházející. Komplexní návod a strategii najdeš mé e-knize, potažmo audioknize Lovsu trénink, z Bali. mějte sex. Koukni na to, nechávám odkaz dole pod videem. Shrnuto a potrženo, až ti příště bude kolovat v hlavě ta otázka, jaký získám zpět, případně pokud ti tam běhá v hlavě dneska jako takový ten křeček v kolečku, který nevede nikam, tak to neber tak, že potřebuješ nějakou univerzální odpověď, nějaký kouzelný prášek, zvarlat kosmického jednorožce, co běží někde po mléčné dráze a sere duhu, ale ber to jako spolehlivou diagnostiku toho, že si chlapem, který ještě musí na sobě zamakat, případně měl by na sobě zamakat. Naučit se přivádět si atraktivní ženy do života a mít také životní misi. Souhlasíš se mnou, nesouhlasíš se mnou, hoď to dolů do komentářů, hoď tam taky palec nahoru, klikni na odebírat a samozřejmě mrkni na další videa. Nechávám tady komplexní livestream na to téma, jak zařídit, aby tě ženy v tvém životě respektovaly. Koukni na to. Do příště zase lovozdar a nazdar. Ciao.